Dobrý den. Všechny vás tady vítám na dolnohorském bubnu, na bubenickém workshopu. Vás tady je, to je super. Máte sebou nějaké štěrkátka nebo nějaké bubny? Máte štěrkátka? Tak my si taky ty vajíčka tady rozdáme a vyzkoušíme si s těma vajíčkama, jak by se dalo štěrkat. Naučíme se nějaké společné rytmy a potom si zahrajeme dohromady nějakou bubnováčku. Jo? Tak dědo, zkuste všichni, co máte štěrkátka nebo nějaké bubny, když byl takový pozdrav, jak jsme vás pozdravili takovým chaosem. Zkuste tak najednou na chvíličku. Perfektní, super, super. Teďka bychom to mohli zkusit se synchronizovat, aby jsme byli ve stejném rytmu, tak to budeme pomaličku dolazovat. Takže bychom se podívali, jak s tím vajíčkem hrát. Hrajeme tím vajíčkem po přímce dopředu a dozadu. Tak jo? Protože kdybyste to chtěli dolů a nahoru, tak je to pracné. Vyzkoušejte si, že tady toto je těžké dolů a nahoru. Takže dopředu a dozadu. Dopředu a dozadu. Výborně, výborně. Zkusíme si zvýšit tu rychlost. OK. Teďka si to synchronizujeme s rytmem. Super, a zkusíme dvojnásobnou rychlost štěrkání. Tak, moment. Jak to tady ťukne, tak ta ruka jde dopředu. Výborně, výborně, skvěle. No a co bychom mohli ještě na tom štěrkání vylepšit, nebo co by si tam ještě dalo udělat? Dal by se tam třeba akcent, to znamená silnější úder, a uděláme ten silnější úder jako ten první úder, který jde dopředu. Ratatata. Výborně, výborně. Zrychlíme to. Hmm.
Krapa. Super, super. Co by se ještě s tím vajíčkem dalo udělat? Aby jsme tam oddělili ty silnější tóny od těch slabších, nebo některé, které jsou zvukově jinak barevné, od jinak zvukově barevných, tak můžeme udělat to, že třeba uzavřeme ho v dlani, v pěsti. Tady tím palcem je super, když se ho přitisknete, protože když ho budete otvírat tu dlaň, aby vám nespadlo. A uděláme 4 údery se zavřenou dlaní a 4 údery s otevřenou. Dobře, dobře. Zrychlíme to. Super. Skvěle. Myslím si, že jste připraveni na doprovod. Jo, takže toto bude doprovod, který budete hrát, až začneme hrát dohromady. Dále bychom si měli nějaké společné rytmy vyzkoušet, jo, které tady zazní. To znamená, že si trošku udělám takovou rytmickou rozcvičku. Například rytmus. Super.